Slejgane, vole, a teď nám pověz, kam zmizely ty časy? Kam zmizel ten rok 2012, když nám bylo 16, neměli jsme ještě žádné povinnosti, vrátili jsme se takhle ze školy, odhodili jsme batožinu, šli jsme na Facebook, popísmenkovali jsme s našimi kamarádkami, potom jsme šli na tvůj kanál, věděli jsme, že tam na nás bude určitě čekat nějaké to nové video z Call of Duty, neměli jsme žádné starosti, maminka nám tehda ještě házela pečené klobásy rovnou do papule, a teď je nám přes 20. Vysoká, do toho brigáda, každodenní holení, deprese, málo peněz, žádný partner. Já vím, dámy a pánové, já vím. No a asi vám s tím nějak nepomůžu. Jediné, co udělat můžu, je opět vám naservírovat nějaký ten gameplay z Modern Warfare 3. Já jsem Flagan.cz a pojďme si zastřílet. A už to jede, už se to roztáčí, máme tady mapu Sea Town. Víte, mě je často takhle vytýkáno to, že nemyslím na ty své oldschoolové nostalgické fanoušky, kteří chtějí uronit nějakou tu slzu minulosti. No a chtějí se podívat, já jsem si vybral Domination, mně se zdá, že to je nějaký zamodovaný lobby, ale hej, pojďme na to. Opět tady používám svou starou, dobrou krásku, moji druhou matku ACR 68 se zlatou kamufláží a do toho mám Specialist, což znamená, že po dvou kilech dostanu další perk navíc, za 4 kily ještě jeden navíc a za 6 kilů do třetice všeho dobrého. Třetí perk a za 8 kilů je takzvaný Specialist bonus, s kterým mám odemknuté již všechny perky. A já jsem měl málo životu, já jsem měl počkat, až se mi trošku zregeneruje zdraví, ale nedostatek aktimelu je nedostatek aktimelu. Já mám dostatek chmelu. Poslední dobou jsem si oblíbil nějaký ty stará dobrá pivečka, ale tady střílím teď na slepo. Střílím na pana Krtka. Ale víte co, radši si obejdeme, ale oni tady na nás čekají. A ty vole, jich je tady nějak hodně. Nějaký hardcore nebo co, tady tohleto, no 9, no ale mi to vůbec nevadí. Nějaký Domination z 9 hráči? Proč ne? Proč ne? To není vůbec špatný, hodně akce. Dáme si tady nějakýho Moaba, co vy na to říkáte? Tak. Nemám už skoro náboje a nezabil jsem ještě ani jednu osobu. Ale, co je to tady za miláčky? Asi tím, já jsem si ho vůbec nevšiml. Já jsem si ho vůbec nevšiml, tam je jeden, ty vole, já je vůbec nevidím tady, ty idioty. Co to je? Že já to zase zapínal. Nervy moje zase. To je šílený. Jako online je tady 2000 lidí. Mě by zajímalo, co jsou zač tyhle ti lidé, jako co, kde se vzali. Jsou to hráči, kteří nikdy nepřestali hrát Modern Warfare 3 a od toho roku 2012 to prostě hrajou pravidelně. To je jejich denní chleba, snídaně, obědy, večeře, anebo to jsou nějací noví hráči, kterým matka nadělila za dobré chování MV3, protože byla ve slavě v Tesku, nebo já fakt nevím. Je na balkoně? Ne, on musí být o patro níž, on musí být tady přeci. Já už nevím, jak se tato hra je. To jsem nevěděl nikdy, ale tato hra mě vždycky něčím překvapí a ty chcípneš. Ty vole, mi se zdá, že tady všichni používají buď trubičku, anebo budoucí pozlacený přehrávač hudby MP7. Jako chcípám pořádně jako pes. Jsou nějaký zkušení tady už. Jsou zkušení zabijáci. Ano. Dobrý, konečně. A pojďme si vzít Ačko, co na to říkáte. A potom vitamin B i C si k tomu dáme. On tady někdo vyběhne na mě, ano. A co? Ten splýval tak s tou... Ty vole, jasně, vy jste ho viděli? On tak splýval s tou zdí. 3-6, ale jo, tak jako... To je docela dobrý, ne? Já bych řekl, že to je slušný skóre. A teď ještě! Predátor samotný na mě vyletí. 3-7. To oko mé modravé nevidím moc rádo. Ale... Můžeme trošku se pobavit i o tom, co se chystá za další díl, protože
Už víme, že už bylo oznámeno oficiálně, že to nebude futuristický díl, prostě nohy na zemi, nebudeme tam lítat, nebudou tam jetpack jumpy, nebudou tam žádný neonový zázraky, nebude tam třínojí Hitler, ani nic podobného, ale tyhle, trošku už bych se měl dát do pohody, ale tady tyhleti hráči jsou jako fakt dobří, no. A teď je už pobijeme do huby. Tak, pěkně, 2 killstreak. Teď tady bude za chvilku 3 killstreak, anebo možná taky nedostanu vůbec nic, vole. Ach jo, jak nás učil Soap? Byl to Soap? Switching to your pistol is always faster than reloading. Takže nebudeme přebíjet. Jenom přepneme na pistolku. Ježíš, Maria 20, jenom tady bodíku za asistenci. Jsi se mnou, tak ohlásím, ne, svou přítomnost. Aha, hodně jich tady půjde odsud, teď jeden a ještě nějaký druhý trpaslík by se tady chtěl zastavit. Moje kráska už, Maria, se nic nevidím do prčic. Dobrý, nemám moc životu, ale já to Bčko vezmu dřív nebo později, to se vůbec nebojte, já skočím se. Ježiši, no zleva zase s tou trubičkou tam, s tou krem rolí si tam střílí. Ňup jeden. To je prostě, ne, to je stará dobrá MV3. Tady nikdy nevíte, co od ní očekávat. Tak, to je jako bomboniera. Já jsem ho tam viděl napravo, ale já jsem ho chtěl ignorovat, protože... A co tam je UMPčko? Bože, zase už chci vyletět z kůži. Dívejte se, já mám nejvíce úmrtí v týmu. Nejvíce úmrtí. Aha. Dobrý, nevím, jak jsem ho zabil. Oni budou v tom okínku hladovým tady. Já to nechci moc riskovat teď. Nechci nikam moc takhle běžet. No a tak to, teď už to riskneme. Co vy na to? Zase nic nevidím! Ha, se, stejně dostal. Dobrý. No, tohle ta hra zase. Otočíme se. Dobrý pane, už se do toho dostávám. Ano, dobrý pane, říkám vám, teď už mě nic nezastaví. 3 killy a pojďme. A pojďme, vyhráváme ještě, oni jsou zase tady. Ano, proč zrovna ke konci se mi tak začíná dařit. Teď to přeběhnu, nikdo mi nezabije, dobrý. Viděli jste ten skok do bezpečí. Ano, to byl leap of faith. Tady nikdo není dobrý. A teď okýnko je moje, dobrý den. Pane Broko... Už jsem myslel, že budu za hňupa. Po 4 letech nějaký ten nový level neuškodí. A tam nic nevidím, stejně přeběhnu sem, stejně vyhráváme. Enemy UAV spotted. To není jediná věc, kterou tady, která byla nalezena, ano. A steady aim. Co? Tady si dal někdo starý o moje píka, kdo to byl? Aha, u nás The Happy Slav. Ty vole, to je bullshit, tady tohleto. To je taková pitlovina. Já nevím, no, asi hraje fair. Nice hacks. Kom je taky psali, že jsem hacker. Když jsem si dal nějakýho toho starého dobrýho MOABka, ale tohle asi, já nevím, já to neřeším nějak. Dáme si normální týmový deathmatch, dominationu, už mám až, už jsem byl sem dominovaný. Dostatečně, ano. Dáme si týmový deathmatch. Máme tady francouzskou mapu La Résistance a doufám, že je to obyčejný. Čistokrevný týmový deathmatch, ale měl by být asi výborně, takhle jsem to přesně chtěl. Je tady plno těch zamodovaných lobby a tak jste rádi, když najdete nějakou normální hru a už to tady sekáte jeden kill za druhým a dostanete asasina. Žádný UAV vás nenajde, no tohle je paráda, tohle je to nekonečný žůžola bůžo, který mám rád, ale ještě abych se vrátil k tomu novému Call of Duty, tak bylo akorát tedy oznámeno, že se vrací ke kořenům. Ono se hodně spekuluje o vietnamské válce, protože Sledgehammer už jednou přišel s tím, že by chtěli udělat díl z vietnamské války. Activision řekl jedno velký, ne, vole, tam se nedají dávat mikrotransakce, jak se tam budou otevírat bedny a takový podobný blbosky. Ale uvidíme, s čím přijdou.
Nic víc nevíme. Tak. Wow. Dobrý, v pořádku. Počkat! Jsem já debil? Já jsem tady... Říkal, že to je čistokrevný týmový deathmatch a tohle je domination zase. Tohle je zase klasická dominace. To jako týmový deathmatch už tady asi se neprovozuje. Ne. To už se tady nedává. Ježiši Maria. Natáčet Call of Duty v roce 2017 na PC. To nejde. To je nad mé síly. Dámy a pánové, natáčím ty let's playe 5 let, ale tohle je i nad mé síly. Tohle já nedávám. Tohle je... Popec, on mi nezabil. Ježiš, ty jsi křivák Robin. Bože. Ale už se napojili hráči, tak tady zůstaneme. Si dáme domination, aspoň tady budeme delší dobu. Tady si dáme nějaký to MOAB, co tam děláš, prosím tě. Obejdeme si je teď. Máme zase asasina. Ani Assassin's Creed nový si kupovat nemusíme. Ježiš, to jsou blbci. Teď bude... Ježiši! No camp noob pulse. OK. I want camp pulse. Ale dívejte se na to, prostě tady jsou lidi trigger, tady jsou lidi nasraní. I po tolika letech, fucking gay cheater. Ty vole, ta komunita se vůbec nemění, podle mě to jsou hráči, kteří už tady 4 nebo 5 let už nadávají akorát, že všichni jsou cheatři a neopustili tenhle díl, jsou tady věrní, jsou takový patrioti, no. Tak jo. Jsou takový ti, co... Jakoby, já nevím, jak to popsat, takový ti až moc velcí nostalgici, kteří věří, že včera bylo lépe, dneska je na hovno a neřekne si nikdy, že dneska je lépe, nebo zítra bude lépe. Ne, včera bylo nejlépe, dneska je to na hovno, proto zapnu MV3, abych si vzpomněl na ty léta, kdy jsem neměl žádné starosti. Když jsem chodil akorát na základku, žaral si obídky za 17 korun, teď musím žarát za 200. A podobně. No. Ten nám utekl, tak ho necháme bídat. Co? Kde? Já tady vidím na minimapě pár těch zvrhlíků. Tak. Zvrhlíci už jsou mrtví, ale... Víte co? Asasin, ano. Někdo je za mnou, já vím. Ale někdo je i přede mnou. Jsou všude kolem! Tohle je Blair Witch 3, uniklý footage, ale jej, aspoň ten scavenger. 15-17, no už jsem se polepšil od minulé hry. Takže, ACR-ko moje, cítíš to? Fuj, kurně, ten ostravský smok, jo, ten jsem cítil, ne. Cítím tady nějaký rok 2012. 15 000 odběratelů, no. Budeme zase tady, jich bude hodně. Ježiš, oni neopustí to okno, vole. Asi jim tam je dostatečně teplo, ale oni to neopustí. Ještě, že to moje ACR-ko nemá žádný recoil a dokáže zabít takový cucáky. I na takovou vzdálenost, oni tam jsou všichni. Pěkně tam jsou přilepení, jak hráči na svý DX Racery. Takže, my si je zase obejdeme. Já úplně zapomínám, že mám i flashbanky, se ty nejsi se mnou, že? Takže si proti mě. Tak. Já tady hodím nějaký flashbanky, protože proč ne? Co? Kde jsi je? Asasin? Ano, já vím. Vy tady rádi chodíte. Dobrý. I když nemám moc životu, tak to zkusím. Tohle jsou amatéři. Já jsem řidič tohle autobusu. Ano, vítězná symfonie. To je, když jedete pendolínem a dorazíte do Prahy. Dobře. Tady už by měli být všichni mrtví, ale tady jde už další zájemce. A já mám zájem o steady aim, ještě jeden kill a mám specialist bonus. Prosím. Ha. Dobrý, sice jsem chcípl, ale mám all specialist bonus. Tak na tu vteřinku jsem měl aspoň všechny perky. Nemůžete říct, že jsem vám to neukázal aspoň. Takhle se dávaly nejlépe ty moje bíčka, nějaký ty nukleárky, nějaký ty atomovky. Ano.
musí se dívat. To je jak když jdeš přes přechod, podívat se doprava, pak doleva. To musíš dělat i tady v Call of Duty, můj přítelíčku, jinak umřeš jak pes. Ano. Dobrý, už se do toho dostávám, vidíte to? Jako, když máte ICR-ko, tak se nemusíte do ničeho dostávat, to prostě ta zbraň dělá všechno za vás, vy skoro nemusíte ani nic dělat, tohle je neuvěřitelná bestie. Co tě zabilo? Tam bude ještě jeden nahoře, ne? Ne? Já budu, co tady poměháš, ještě tvoje kulaté překvapení? Není mi 8, abych potřeboval ty tvoje Kinder Surprise. Tak. Nějaký semtex do huby z otočky. A zase jde. Potom si zkusíme ještě free for all a zabalíme to. Zabalíme to. Jako Kung Pao sebou a... No, já tady ani nezbírám ty body. Však proč? Objektivní hraní v Modern Warfare 3. LOL, tak to jo. Tak to jo, to jste mi rozesmáli docela. Přítelíčku můj francouzský, dej si trošku asasina. Tak tady, no tak, ten Turetův syndrom mi tam štval. Ta sentrina. Ty vole, jestli někdy budu mít dceru, tak se buď bude jmenovat Mirinda nebo Sentrina. No to bych s ní musel do Spojených států, tam dovolují taková jména. Tady ne, tady musí, tady máte na vybranou akorát mezi Boženou, Aničkou, Haničkou a Kateřinou. Nic jiného tady na výběr nemáte, no nic, dámy a pánové, dáme si ještě jeden free for all a potom to kýpneme jak červený malborka. Opět C-Town, tak tentokrát se nám na této mapě snad bude dařit o něco lépe, první kill, počítejte se mnou. Jo, free for all, tady, aspoň víte, že jakmile něco vidíte, tak potom můžete střílet. Všichni proti všem, jako vybíjena na základce, co to je zase tady? Co to je? Pan odstřelováč. Jak se jmenoval? Chris Kyle, americký sniper. Jo, pane Chris Kyle. Ale! Já půjdu zase zpátky, protože tady už mi klepe na vrata. Další zájemce o rychlou smrt. A další, ale já jsem neměl na to životy už. Tady jsem spatřil nějaký dvě běžící nohy. Buď to bylo kůře, anebo nepřítel. Někdo ze specnas. Někdo ze špeclí. Ale. No já jsem se tady připojil, když už měl první asi 10 kilů, takže stejně nemám šanci, ale... Já to nevzdávám. Co jsem, nějaký poseroutka? Ano. Ale, všude kolem. 5-4, on už má 17 kilů, no to nevím, já jako... To je nad mé síly asi, dámy a pánové. To dorovnat, pokusím se, ale potřeboval bych nějaký pořádný killstreak teď. Tak, tady je ta vodní dýmka, tu si pamatuju, tu šíšu. Rychle sem. Enemy UAV spotted, no já. Tady bych si měl taky dát UAV, ale to už neprovozuji. Já jedu specialista. Tady někdo, ne, tady už musí někdo být, no sláva. A to byl ten na prvním místě zrovna. Ano, a ty jsi na jakém místě? 40 kulek dostal do té svý hrudi, ale on stále poběží dál, jako kdyby se nechumelilo. Ale chumelice tady bude, vole, chumelice tady bude, kokain vám tady, vole, přinesu, bože, zase, ta hra ze mě dělá ďábla. Ano. Se schovává, on na mě čeká. To on je chytrý hráč, on na mě čeká. Ale dopadlo to jako jeho čekání na ženy. Nepřišlo to, neuspěl. Neúspěšný čekání. Hňupe. Ano, zase za ní vrata, ratatata. Na to. Ano, dramatická hudbol. Ještě silněji hraj. Prohrál jsem, no připojil jsem se pozdě. Vypadalo by to jinak, kdybych tady byl od začátku. Ty umři, prosím tě, ty si sedni. A co? Ha! Kolikrát jsem na tomto místě dostal zadní ratatata? No dostkrát už. Je mi líto, ty jsi taky dostal masáž zad. Olovem. Ano. Ale ty umřeš. Neumřel, ten bude žít šťastně až do konce.
A konec ten se blíží. Konec ten se blíží, ne že ne? Ano, už teď si budu dávat bacha na ty záda. Stejně nechápu, odkud se vždycky tady vezmu a už mě slyšel. Teď záda. Zase záda! Tohle už není normální. Na tomhle místě. Já nevím. Tohle je asi Cezarův palác, že tam pořád někoho tady backstabují. Pořád dozad jak Cezara. Já tuhle tu hru nesnáším. Já ji nesnáším. Já už to nezvládám. Ano! No, hodíme mu granát tam do horního patra. Nic. A očekával jsi mě. Já tebe taky, pardále. No comment. No komentář. Vypište komentáře o tom, jak to neumím, ale nebudu se vyjadřovat k této situaci, k tomuhle granátu. No nic, no. Ani ACR, která střílí sama, mi nepomohla k vítězství. Ale kurňa, já ne... Myš mi přestane fungovat ještě z této hry, to je pitlovina, dámy a pánové. Už jsem se uklidnil. Bylo to na druhou stranu velmi pěkný se podívat zpátky do Modern Warfare 3. Na PC je problém u těch starších Call of Duty v tom, že tady nejsou dedikovaný servery byly akorát v Black Ops 1. A to znamená, že je tady plno zamodovaných lobby, nejsou tady ty servery, o kterých víte, že existují, víte, že nejsou nějak zamodovaný, jsou bez cheaterů, protože tam je nějaká ochrana. Tady to není, takže je těžký najít nějaký normální lovy, lobby, kde byste si zahráli nějaký čistokrevný týmový deathmatch nebo free for all nebo cokoliv, jak jste mohli vidět. Šel jsem na týmový deathmatch a napojil jsem se do 9v9 domination, ale i tak jsem si zahrál, i tak to bylo fajn, byl jsem spokojen a doufám, že i vy. I přesto, že moje výkony nebyly nejlepší, ale tak hej, já to zapnu jednou za půl roku. Nechejte po mně, abych to hrál pravidelně, to by nedopadlo s mou psychikou potom dobře. Dámy a pánové, mějte se krásně, budu rád za každý like a koment. Nezapomeňte navštívit popis videa, je tam obchod G2A, PC hry velmi levně. Na stránce Geekbank jsou matrika. Teď tady můžete vidět závěrečnou obrazovku, vlevo jsou dvě doporučená videa a napravo je výzva k odběru. Teď už se s vámi loučím, mějte ten nejkrásnější den, ale musíme to típnout jako červený Malborka. Do popelníku při západu slunce ve Zbyslavicích. Čau.